Což co je? Červená! Vyhoď ho! Vole! Jak to vyhodnotíš, vole? Ale ten golman to pěkně vyprovokuje. Hodněž, vole, golman. Golman Lasa. No to jsem zvědavý, co z toho bude. No on to dělá, Ty bys měl dostat kartu, ty. Nebyle. Říká, tu golman jít ven, ale. Brankář má jít ven, ale rozhodčí! Jak to pískáš do prdele? No vyhoď ho! Ten to všechno zavinil! Ty čo to je domluvající? Fakt rozhodčí, víš to normálně, nejste schopni pískat na něj okresní přebor v Žákách, vole! Buďte rádi, ani jeden nedostal. Proč ne? Dostal všichni červenou, já pro? Kurva, ty to je normální, vole. Počkej, kaj jdeš ty? Běž na půlku ještě, ne, ty vole! Tam ani balon nebyl ty. Rozhodčí, co s tím diskutuješ, dožitý? Vytáhne spray, ty